Také vás nechávají v klidu tajemná a záhadami opředená místa. Některá z nich jsou doslova prosycena příjemnou energií, kterou pocítí i ti, kteří běžně nejsou na takové věmy citliví. Existují však i místa spojovaná s neštěstím a tragédiemi, kde již samotný pobyt nepřináší příjemné pocity a některá místa v sobě ukrývají záhady, které se dosud nepodařilo objasnit. Říká se, že v každé z legend leží pravda. Pojďte objevovat místa s nimi spojená. Největší český menhir, kamenný pastýř. Energetická magnetická pole dovedli mistrně využít Keltové ke svým obřadům a rituálům. Většinou se jednalo o obřady spojené s přírodními úkazy. Aby energii země podchytili a využili, vstyčovali na různých místech megalitické stavby. Na našem území se jich dochovalo několik. K těm nejznámějším patřil kamenný pastýř se svým stádem. Jednalo se o menhir obklopený 12 menšími, které však časem museli ustoupit orbě. Dnes u vesnice Klobouky najdete pouze pastýře, 3,5 metru vysoký červenohnědý pískovec. Dodnes se vědcům nepodařilo určit jeho původní význam. Zajímavým faktem je souvislost mezi menhirem a horou Hříb, kterou od kamene můžete zahlédnout. Pozorováno od pastýře vychází slunce ve dnech 34. a 13.8. přímo za Hříbem, tedy přesně na významné keltské svátky Beltyn a Lugnasad. Je pravdou, že v okolí Klobouk byly odkryty keltské hroby, takže mnozí lidé trvají na tom, že obrovský menhir vstyčili právě Keltové, na našem území kmen Bojů. Ovšem pravdou je i to, že záhadná megalitická kultura, která stavby obřích balvanů budovala po celé západní Evropě, působila přibližně ve 3. tisíciletí před naším letopočtem, tedy o mnoho dřív, než sem přišli Keltové, kteří od těchto lidí jistě jejich znalostí čerpali. České menhiry jsou nejspíš nejzazším výběžkem rozšíření podobných staveb v severním Německu. Kultura, která je budovala, žila podél mořských pobřeží a řek. K nám patrně přišla po Labi a pronikla i proti proudu Ohře a Vltavy. Většina hypotéz přisuzuje megalitům energetickou roli. Pomocí kamenů je prý možné získávat energii potřebnou k posílení a ochraně lidí, rostlin a zvířat. Jinde naopak mohly menhiry plnit úlohu ochrannou, jako jakési zátky uzavírat negativní energii a bránit ji ve škodlivém vlivu na vše živé. Pomocí přesných céziových magnetometrů bylo zjištěno, že pastýř nejen vytváří zápornou magnetickou anomálii, ale při východu slunce se tato anomálie nevysvětlitelně posouvá o 1 metr na východ. Kámen kolem sebe vytváří ochranné pole ve tvaru kruhu. Pokud jsou po obvodu tohoto kruhu seřazeny další kameny, předává menhir energii těmto kamenům, které jsou pak rovněž energeticky spojeny. Může tak vznikat a od kruhu se šířit ochranné energetické pole, schopné tlumit destruktivní zóny, včetně dnes již i oficiálními
vědci uznávaných zón geopatogenních. Veřejová skála. Vstup do bájné hory Blaník. Na severozápadním úpatí hory Velký Blaník se nachází výrazný skalní útvar zvaný Veřejová skála. Podle mnoha legend se právě v této skále nachází vstup do bájného podzemí hory, kde odpočívají blaničtí rytíři. Na temeni Velkého Blaníku jsou kupy kamenů a takzvané rytířské skály, které nápadně připomínají jakousi dávnou rozbořenou stavbu. Dříve se vysvětlovalo, že jde o pozůstatky středověkého hradu. Nejnovější zkoumání však ukázalo, že jde o málo znatelné zbytky dávného halštatsko-latenského hradiště, staré více než 2000 let. Mezi místními obyvateli se vyprávějí nejrůznější příběhy o tom, že někdo vstoupil do hory, zanedlouho z ní vyšel, ale ve skutečnosti uběhlo mnoho let. Badatelé se domnívají, že tyto příběhy lze vysvětlit pouze tím, že na Blaníku či v jeho bezprostředním okolí je možný vstup do paralelního světa či časoprostorový tunel. Blaník je sopečného původu, navíc se nachází v oblasti s jistými geomagnetickými anomáliemi. A to by mohlo vysvětlovat příčinu oněch záhadných jevů. Dub, který pamatuje Oldřicha a Boženu. Němým svědkem dávných časů je také Oldřichův dub, strom, o němž se zmiňuje i Kosmova kronika. Dřevina, zapsaná na seznamu nejvýznamnějších stromů UNESCO, stojí už 1000 let poblíž obce Peruc a pamatuje například bájné setkání knížete Oldřicha a pradleny Boženy. Ke slavnému setkání mělo dojít roku 1002, kdy Oldřich spatřil ve zdejších temných lesích u studánky čarokrásnou děvu Péruc Prádlo. Jeho srdce pro ní zahořelo a i Boženě se urostlý kníže zalíbil. Problémem nebylo ani to, že Oldřich byl ženatý a Božena vdaná. Jak praví Kosmas, považovalo se tehdy za hanbu, spojil-li se někdo trvale s jedinou ženou. Dutina stromu, který jako němý strážce času zhlíží na dění kolem sebe, byla silně poškozena požárem založeným vandaly. Strom přežil díky laskavé péči lidí, kteří ho pravidelně ošetřují. Daří se mu celkem dobře a vypadá to, že s námi ještě několik staletí zůstane. Klid v duši u nejstarší rotundy v Čechách. Na vyvýšenině nad Zákolánským potokem u obce Kováry stojí zbytky hradiště Budeč, které bylo založeno za prvních přemyslovců. Zdejší hradiště bylo jedním z mnoha, které budovali Slované na návrších jako opevněná sídla. Rotunda Petra a Pavla je vůbec nejstarší dochovanou stavbou v celých Čechách a také se jedná o nejstarší školu na našem území. Vzdělával se zde v 10. století sám svatý Václav a ještě před ním kelští druidové, kteří zde soustředili školu přírodní a duchovní moudrosti. Budeč samotná má velmi silnou pozitivní energii a z pohledu zhora vypadá jako srdce. Na Budči se vytváří kola ohraničeného prostoru zvláštní energie. Kola mají v názvu i dvě nejbližší obce, Zákolany a Koleč.
U citlivějších lidí tato energie navodí klid v duši a povznesení nad problémy okolního světa. Tajemné podzemí pod hradem Trosky. Trosky jsou jednou z dominant českého ráje. Tajemné podzemí hradu přitahovalo pozornost amatérských badatelů a dobrodruhů od 18. století. Hrad tvoří dvě věže, Baba a Pana. Pověst vypráví o staviteli Čeňkovi z Wartenberka, který nechal kvůli tajnému zásobování a možnosti úniku vybudovat podzemní chodby a jeskyně. V chodbách je k vidění mnoho varovných nápisů, psaných dokonce i Švabachem, které odrazují případné dobrodruhy k dalšímu pátrání. Podle svědectví obyvatel z doby před druhou světovou válkou chodba ústí k podzemnímu jezírku, které sloužilo jako zásobárna vody pro hrad. Skutečností je, že doposud nebyly na hradě nalezeny žádné stopy po studni. Za jezerem mají být nízké, železem pobité dveře vedoucí k nikdy neobjeveným pokladům. Roku 1859 se 4 studenti ze Sobotky po několika dnech prokopali úzkou chodbou do velké jeskyně, která byla dle jejich slov prostorná jako malé náměstí v Jíčíně. Šikmou chodbou se odtud studenti dostali do hlubokého sklepa, kde jim v dalším postupu zabránil obrovský balvan, na kterém bylo černou olejovou barvou napsáno "Ani krok dále, sice tvoje smrt". V podzemí hradu by tak dodnes měly být ukryty cennosti loupeživých rytířů Šofa a Švejkara a také Otisbergova, který se roku 1415 podílel na vyloupení opatovického kláštera. Vstup do podzemí z hradu je ale velmi dobře ukrytý. Dodnes se jej nepodařilo objevit. Jediným přístupným místem je asi 500 metrů východně od hradu v příkré zalesněné stráni vchod do jeskyně. Nabijte se v Panenském Týnci. Panenský Týnec je staré městečko založené pány ze Žerotína ve 13. století. Z této doby pochází také nedostavěný mohutný gotický chrám, jehož magická síla se skrývá v mohutných kamenných zdech. Místo patří mezi nejsilnější a nejmystičtější místa v České republice. Známý psychotronik Stanislav Brázda naměřil v prostorách chrámu konstruktivní zónu číslo 8, tedy nejsilnější a uzdravující. Zóna v Panenském Týnci svým tvarem připomíná kříž a pobyt na tomto místě je doporučován zejména lidem trpícím depresemi se sklony k sebevraždě. Brána pekelná na hradě Houska. Hrad Houska je jedním z nejtajuplnějších míst v České republice. Není ani zcela jasné, proč byl hrad postaven. Stojí na místě, které nemá žádný strategický význam. Daleko od významných stezek, nebyl hradem královským, neplnil funkci hraničního hradu a navíc byl postaven v naprosto pusté krajině bez dostupného zdroje vody. Ještě zvláštní je, že celý obranný systém je postaven tak, jako by hrad chránil něco, co se nesmělo dostat ven. Podle legend byl hrad zbudován na skále, ve které vedla průrva až do pekla. Právě nad touto průrvou stojí hradní kaple, jejíž gotická výmalba je více než tajemná a nemá ve světě obdoby.
Ústředním motivem je jakási levoruká lukostřelkyně, poločlověk, polozvíře, která míří šípem na člověka. Levorukostí se tenkrát vždy prezentovalo něco divného, zvláštního, cosi od ďábla. Brána pekel se jednoho dne otevřela puknutím skalní stěny a jak barvitě líčí legendy, nebyla tu nouze o zjevení démonů a ďáblů. Otvor, který se jevil jako zcela bezedný, se podařilo zasypat až po 3 letech usilovné práce a nad místem praskliny byla pro jistotu postavena hradní kaple jako zátka pekel. Traduje se také, že v podzemí hradu je množství podzemních chodeb a prostor, v nichž mají být pohřbeny jisté věci a kostry nelidí. Místo, kudy bylo možno do těchto chodeb vstoupit, mělo být označeno nad dnes již neexistující hradní bránou. Zajímavé je samotné pojmenování houska. Slovo prý pochází od keltského výrazu goska, což znamená brána. Při prohlídkách hradu se dodnes stává, že se návštěvníkům udělá nevolno nebo mdlo, či mají pocit lehkého omámení.